Může? Já to nedám. Dělej. Tak ještě jednou. Tak ty si lehni si na zem, jo? Ne. Jdi za nohy. Dejme ty tvoje. Ty vole. Musíš... Pokrč je. Ježiši. A teď se až to pevně chyť se jí! Ještě jednou. To trmace se dělají dopředu a ne do strany. Ještě. To víš, ta novinka. Já jsem si malé uchcama. Já mám v kapse tolik věcí, že nemůžu ani pokrčit ty nohy. Ty jsi ji pustila. Ještě jeden, to nedám. Jo, běžte. Hledej se. Esti, máš na botě hovno. Že by to zkusil já s tebou? Myslím, že to by teďko